Holky krásky, vítám vás u dnešního videa a ano, zase točím videa, já fakt zkouším, ale nevím, tady je to taky docela dobrý, nevím, řekněte si sami, já nevím, jako, je to zase takový, no víte, jsem zase hrozně přesvětlená, nebo já nevím, no řekněte si sami, jak se vám to líbí, kde mám točit, já fakt už nevím, všude je divný světlo, třeba nějaký nový, normální, tentokrát to teda budou dubnový monthly favorites. A mám tady zase nějaký oblíbený věcičky, koukám, že do měsíce jsem převážně žrala. Takže tady mám samý jídlo. Vlastně jenom dvě. Tak ne. Vše jenom dvě. Směl, protože tady toho mám víc. Tak, jako první, tak teda začnu kosmetikou. Což je teda asi jenom jedna. A je to tady ta micelárka od Garnier. Ještě na ní budu dělat recenzi samostatně, já zatím ho nepoužívám dlouho, vidíte, že jsem zatím nic moc nespotřebovala. Ono to vůbec neubývá, ale je toho hrozně moc. Je to 400 ml, takže to vydrží fakt hodně, hodně dlouho. A líbí se mi hrozně i ten uzávěr, nebo takhle je to takový do růžová, což se mi teda fakt líbí. I to balení je hrozně pěkný, protože toho jak tolik není taková divná butela, takže to se mi páčí. A odličí fakt krásně, úplně ty nečistoty všechny, třeba hlavně po ránu, takový té zóně jak úplně masná, tak prostě je vidět na to tamponku, že jako přes tu noc jsem vypotila nějakou špínu, takže to krásně dočistí pleť, úplně extrémně ju nevysušuje a v očích neštípe, když jsem zkoušela, a odličuje docela jako dobře i řasenku, nebo takhle jako, mě teda nikdy nic neodličí oči dobře, tak jako prostě ten mycí gel, který teda prostě používám ve sprše. Ale tohle jako náhodou, protože to je jen taková víceméně voda, jo, tak to prostě odličí fakt dobře. A nemůžu si stěžovat, ale oči si s tím neodličuju, ale třeba dočistím občas, jo, takže je dobrá. A vydrží hodně, hodně dlouho, takže tu doporučuju. A stojí nějak do 200, kolem 200, tuším. Pak tady mám tady tenhle ten deodorant od Playboye, tady ten VIP Playboy, ten jsem dostala od přítelovy mámy a úplně krásně voní. Používám ho teda často, akorát teda když teda říkám kolem sebe, tak se pak dusím, protože nesmím se toho nadýchat, jinak pak se pak dusím. Že to je hodně, hodně silná voně, ale trička to voní pěkně. A má to i pak takový pěkný luxusní balení, takže to se mi líbí. Pak tady mám ještě dvě kosmetické věci. A to je tady tahletá rtěnka od Gabriele Salvete, tady ta Dolce & Gabbana. A je to v odstínu 01 Lila Romantica. Zase se k ní teďka docela vrátila, nevím, prostě na jaře se mi hrozně líbí tady ten nafialovělej odstín. Strašně pěkně. A i voní. Jo, je to takováhle do fialková barva, já vám udělám swatch. Jo. Na rtech vypadá fakt krásně a nevím, jak mám prostě na jaře takovou, tu pleť už začíná malinko chytat barvu, ale ještě není úplně opálená. Tak se mi hrozně líbí k tomu tahle rtěnka. A i v létě. Ale v zimě ne. V zimě na mě mocná moc tmavá. To musíka říkat, co, že tady s tou rtěnkou. Nevím, prostě se mi nejvíc líbí na jaře v létě, tady tahle rtěnka. A stojí, myslím, 100? Ne, asi tak. No a jako poslední kosmetickou věc tady mám tady tenhle ten stín od kosmetiky, který mi poslala Káťa v boxíku, takže ten je úplně úžasný, používám ho jako toto, rozjasňovač a nebo pod obočí nebo i přes celý víčko, prostě ten stín má hrozně moc využití a je strašně krásný, má takový přirozený šampaň od stín, jenom zase klidně udělám swatch, teď na tom světle to bude aspoň dobře vidět, jak se krásně leskne, jo, tak no, teď je to úplně božsky vidět, tak že bych točila tady, tak to by mohlo být fajné, takže ten je suprovej. A odstín vám teda asi nepovím, protože ho nevidím, že? A jo, počka, tady je 401, ne, plnou, 104, 104, takže je fakt krásný. No, a pak tady mám teda, no ještě co se týká, nevím, krásy. Tak tady mám, tady tenhle ten kartáč je od For Your Beauty, takže je z Rossmana. Je to takovýhle kulatý kartáč,
Použila jsem ho předtím jenom jednou a teď najednou jsem se ho zkusila použít, tak jako rozčesávací. Vůbec netahá. Krásně ty vlasy takový jako provzdušný a rozčeše úplně dobře a já nevím, prostě ty vlasy z ní vypadají takový nadejchaný, hrozně pěkný. Půjde z toho teďka trčí vlasy, bere. A mně se líbí i ta jeho barva, prostě takový pěkný. A to divím se, že fakt vůbec netahá ani není nějak jako moc ostrej. Já, to bylo možná moc. Co já nesmím tak rejt, ale jinak jako to lehtá spíš. Fakt dobře se s ním vlasy rozčešou, já nevím. Na foukání, protože když jsem si, já jsem si ho koupila hlavně kvůli jako foukání, že bych si to prostě takhle třeba potáčela nebo udělala větší objem, že mi si ty vlasy z toho pak cuchají, nevím, prostě jak ji foukám, tak se mi na to namotají a pak to nemůžu z toho kartáče dostat, za boha. Takže jsem ho zkusila teďka použít jako rozčesávací a jako super, nestěžuju si, takže zatím super, takže zkusím rozčesávat dál, doufám, že mi ty vlasy nevypadají. Že teďka používám hlavně ten Tangle Teaser a ten je dobrý na mokrý vlasy a na suchý. Je dobrý tady tenhle. Teďka. Nevím, je dobrý. No a pak tady už mám jenom dvě jídelka. A jednou z nich je tady to Lotus karamelový maslo, nebo já nevím, co to je. Prostě nějaká pomazánka z těch sušenek, která byla teda v dubnovém branding boxu. A je tak neskutečně dobrá sladěvčka. A na rohlík je teda hnusná, to jsem zjistila, že to nebude úplně to ono. A navíc já když kousnu to rohlíku a dám si to na ten zub, tak já mám citlivý zuby, tak mě z toho ty zuby bolí, jak je to sladký. Takže vždycky takhle hraju do Sims 3 teďka. No vě, teď jsem úplně do toho zažraná, no takže tohle je teď, jo, do Sims 3 je další oblíbenec za duben, protože jsem si, jak už mám teďka ten nový počítač, tak už mi ty Simsy domů nesekají se mi, tak jsem si stáhla většinu dodatků a tady těch kolekcí. Takže teďka hraju furt, proto nějak zanedbávám trošku blok, teďka ty dva týdny, nějak, no. Takže jsem se dala na hraní The Sims a u toho vždycky hraju takhle prstem. Prostě je to hrozně dobrý a prstem je to nejlepší. Prostě z prstů to chutná hrozně dobře. No a poslední věc je, jsou tady tyhle ty Lace Sticks kečupový, které jsou úplně strašně dobrý a už mám objevený hrozně dlouho a teďka si mi objevila u Bauera 3 bíči. Tak tam je mají jenom za 22 korun. Ne, že mi je vykoupíte. A jsou to takovýhle jako takový malý hranolečky a strašně dobrý, úplně bych se jich užrala. Jo, je to docela i velký balení. Ono se to nezdá, ale vydrží to dlouho. Mně moc ne teda. Ale jsou strašně dobrý. Jami. No a tohle byly teda všechny oblíbenci za duben. Já doufám, že se vám video líbilo. Zase se uvidím sama za měsíc, jako ne až za měsíc, jo, ale jako další měsíc budou další oblíbenci, takže u dalšího monthly favorites to bude květen, u květnových. Takže já se s vámi těším u dalšího videa, mějte se krásně a zase příště, ahoj!